Tak to je boler jak svině. To je v piči, tak to musíme něco vymyslet. Moment, jdeme na fotku. Jdeme na fotku, ještě jednu. Tak pojďme. No tak pojďme, jdeme. Můžu na záda? Jasně, bráško, jedem. Ale jednou budeme slavný, takže potom účtuju 500, jo. Nice. Děkuji. Tak rovnou dáme interview, ne? Mám tady totiž, jsme se rozhodli tady s mým kolegou, že dáme random otázky. Hele, důležitá otázka, svíčková nebo řízek, taková klasika. Třeba od babičky svíčková, ale řízek zase od dědy. Jo, děda dělá řízky. Tak to je boler jak svině. Svíčková. Svíčková, OK. Svíčková taky. Nice. Tak potom dáme ještě, na koho jste dneska přišli, postupně dáme. Na LB a PTK. Na všechny. Hodně diplomatická odpověď. Činnosky. Časky. Na všechny. PTK a Sára. OK, Sara byla dobrá, jak si. To jsem si hodně. Sára. Všichni. Jebičky 48. Jsou dobrý. Asi na Patrika. Na Patrika. PTK, tak Nice. A odkud jste? Louny. Louny. Nice, ty vole. A znáte Jablonec, nebo ne? Ano. No tak jsem já zase. No. Takže potom, parádička. Ale mějte se krásně a ve zdraví. Vy taky. A Louny!